Děkuji za představení a chtěl bych se vás zeptat, kdo z vás slyšel o konferenci Mobile? Výborně, víc než jsem čekal. A i když je to trošku technologické téma, které vám chci představit, já si myslím, že i právě z důvodu nastupujícího trendu, kdy ty technologie mobilní mají vytlačovat ty standardní přístupy nebo celý to paradigma, bohužel nepočítí techniky se bude měnit, by to mohlo být velmi zajímavé i z hlediska knihovnictví informačních věd. Takže já tady začnu. Nejdříve uvedu konferenci Mobera, což je evropská konference o mobilních platformách, především z aplikačního hlediska, zaměřená na profesionální. To bylo vyložené komunitní akce, ale když jsme navrhovali koncept konference Mobera, tak jsme se zaměřovali na zkušené expertní vývojáře, na biznismeny, kteří rozhodují o tom, která aplikace nebo který projekt si bude podat, a také na finanční investory a lidi mající peníze. Pokrýváme hlavní platformy současnosti, to je iOS, Android a Microsoft Windows Phone 7 a částečně také i Sydney, který ale bohužel postupně ustupuje ve prospěch Windows Phone 7. A proč vlastně konferenci Mobile organizujeme? Je to jednak naše referenční konference pro systém Takeaways, o které jsem mluvil předpovědovém bloku. A také je to promítnutí naší zkušenosti s mobilními aplikacemi, aby se nám podařilo už založit během krátkého období asi třetí vizí různých firmách nebo na univerzitě. Zatímco moje předpovědová přednáška byla taková předčasná success story, nechci to tam přiknout, ale nějak ještě podíváme na to trhu. Přednáška o konferenci Mobera, respektive její pozvánka na naše roční bude taková ukázka fail story, kdy jsme se dokázali přesto přinést a pokračujeme dál. Čili, proč vlastně tu konferenci Mobera organizujeme, proč by pro vás měla být mobilní sféra zajímavá, protože je to nedynamičtější, když se rozvíjící čas výpočetní a telekomunikační techniky. Samotní Gartneri a Pricewaterhouse Coopers a Forrestry a podobná analytické skupiny předpovídají, že za 5 let vlastně to, co se standardně vyvíjí pro desktopy, bude vyvíjeno následně až po zkušenosti s mobilními aplikacemi. Určitě teď každý z vás, no ne každý z vás, ale většina má nějakou tu čtečku, ty šťastnější mají iPady. Kolik lidí má tu čtečku nebo iPad? Skvěle, to tak většina to není, ale to tady, že se mění. Proto je dobrý si teda na tu mobilní sféru zaměřovat, stejně tak získat nějaké know-how přímo od těch nejlepších expertů. Právě jsme v rámci konference Mobera poskytnout ucelený pohled, jak z hlediska biznisu, tak z hlediska vývoje, tak z hlediska třeba i návrhu developerského rozhraní. Pro vás by mohl být zajímavý hodně biznis, mohli byste mohli načerpat nápady. Bylo tady spoustu zajímavých projektů, jenom za 10 hodin Jirka Kremser vytvořil aplikaci pro knihovny umožňující identifikovat knihy. V regálu i například v rámci celé knihovny přes nějaký seznam. V rámci Mobery chceme propojit lidi, kteří mají ten nápad, ale nemají ty finance, a naopak lidi, kteří ty finance mají, ale nemají zase ty nápady. Čili ty dva rozdělené světy, které se velmi těžko střetávají, a pokud se teda nějak střetnou, tak to ty finance trochu velmi třou, protože každý má jinou představu o té spolupráci, kdy to mohlo vypadat. A právě v tomhle Mobera má být to asi bohu. Co se vytvořilo při organizaci Mobery 2011, byla myšlenka. Tato myšlenka se možná zdá za začátku utopistická, nerealistická, naivní. Ptám se vás, myslíte si, že by se centrální Evropa už té východní mohla stát obdobou amerického Silicon Valley? Kdo si myslí, že ano? Že názor je menšině? Já vám řeknu, proč to myslíme my. A jenom tenhle rok Brno získalo na evropských projektech 17 miliard korun. 17 miliard. Pro projekty CETEC, CETOCOEN, ICRC, která spolupracuje s klinikou Mayo a další projekty, které se teď nezmiňovali, tak které se nespomenu. Toto už přislibuje dostatečné podhoupy pro to, aby tady vznikaly nějaké iniciativy, nové nápady, aby se tady narodili. Vídeň, soupeři s Berlínem a s Londýnem. Londýn je momentálně největší startupová scéna v Hispanii, Tech City. Berlín tomu ostatně sekunduje a Vídeň je ta třetí. V Bratislavě vzniká od příštího roku nové inkubační akcelerační centrum pro zajímavé nápady. My všechny tyto oblasti, tyto centra v té naší malé kotlině Brna, Bratislavy, Vídně,
Budapešti a tak dále, chceme spojit, vytvořit takový klaster lidí, kteří se o světě znají a které právě se zaměří na ty mobilní technologie, protože my opravdu věříme, že za 5 let, a nejenom já, ale třeba Ondřej Bartoš, si myslíme, že ta synergie a ta konzolidace těch technologií bude dále probíhat. Když teď máte někteří z vás kapse smartphone s Androidem, který má dvoukolový jádrový procesor a výkon jako zhruba váš mobil před 5 lety. Si myslím, že to je velmi úžasné. Máte iPady, které mají podobný výkon, ale které nabízejí uživatelské rozhraní a velikost displeje s možnostmi, které umožní kopírování aplikací desktopu na tyto zařízení. Takže když to všechno zní pěkně, tak Mobrava 2011 neproběhla. Já vám řeknu, co se povedlo a co se naopak nepovedlo. Na Mobrava 2011, která se na 5. 7. září, jsme měli 42 přednášejících. Z toho mezi nimi byli ředitelé EMEA regionu Microsoftu, Miloše, vývoje, přínosnická z Nokia. Bylo zde dělení na 3 sekce, byla to multitrack konference, takže jeden den minut, který se konali 3 přednášky paralelně, a to, jak jsem říkal, ze sekci Business Development and Design, a měli jsme například 25 partnerů, mezi nimi Microsoft, Nokia, Mind, HTC, TapMates, Jihomoravské mašinní centrum a další. Měli jsme další tu Jihomoravského kraje a ministerstva průmyslu, jakožto konference, která byla identifikována komunikání z českého pohledu. Přijeli nám klíčoví lidi z mobilního, měli nám přijet, bohužel nepřijeli nakonec, klíčoví lidi z mobilního průmyslu, jak je to Dave Johnson, který je hlavní tvůrce nejsvětovým používáním všeho multiplatformního rámce pro vývoj, spoustu cizích slov teď najednou, ale to opravdu velmi úspěšný projekt, který byl nám koupený nedolí. A je to třeba Brian Flynn, který je autorem bestselleru pro Overnight Media, bestselleru z hlediska návrhování uživatelského rozhraní. Můžu jmenovat další zástupce jak investiční scény, tak uživatelského rozhraní vývoje, kteří měli dobré nápřed. Takže už tohle takhle krásně zhrnutí, tak co se teda stalo špatně. Nám se teda podařilo 23 pilíč na FEM. To je, aby přijeli skvělí lidé, přednášející, a měli jsme jich spek sponzorů. Ale my jsme vždycky kladli kvalitu na první místo. My jsme plánovali pro konferenci Mobera pro jistý počet účastníků, to minimum, pod kterého jsme byli schopni jít, akceptovali jsme bylo 400 účastníků. Poslední predikce těsně před skončením bylo to, že během posledního dne bychom získali maximálně 200. Což je sice slušné číslo na českou kontinu, ale my si míříme výš, jsme ta evropská konference a to byl jeden tam důvodů, proč to už najednou přesunutí dál, protože jsme chtěli zachovat nebo vytvořit tu podvouky těch lidí, jak jsem říkal na začátku, které by vytvořili nějaké vazby a kontakty a podpořili to středoevropské a druhé musí se vykonvelit. Co jsme udělali špatně? No, co by určitě chtěl zaposílet? Byl to marketing, který začal fungovat vlastně díky tomu, že jsme od nich byli zkoušeště proti agenturám až měsíc před akcí. Čímž pádem se nám nepodařilo dosáhnout evropského dosahu, když jsme měli návštěvníky z Novosibirsku z Ruska, z Nového Zelandu a nebo z Spojených států. Čili všichni tam bylo. Časování. Zjistili jsme, že pořád v konferenci přes leto nebo tu finální formulaci, jak řekl, to nebylo nejšťastnější termín, že i když některé firmy na Majdal pracují, tak reakční doba u všech, a to jsme potvrdili si mnohem, která nám byla schopna říct taky svoje přednášející až těsně před akcí, že to je velmi špatný a proto jsme zvolili proroční příznivější datum. A taky chceme kontrolovat růst. Stalo se nám, že jakmile jsme začali šířit informací o konferenci Mobera, a najednou, protože ona je opravdu atraktivní, všichni se hlásili, že chtějí nějakou formu participovat, přidávali se tam nějaké další doprovodné akce, což nakonec naší pozornost rozptylovalo a nedokázalo se nám soustředit na to nejdůležitější v té konferenci samotnou. Čili jsme poučení a začínáme teda pracovat na novoročníku. Věříme, že ta myšlenka má života s novou základnu a už i to, že se nám hlásí lidí, ať bychom udělali oficiální oznámení, co svědčí nás sami lidi, objevili se ze Spojených států z Británie, kteří nám nabízejí podporu jak na úrovni řečníků, tak i na úrovni finanční a tak dále. Co můžu říct, co mě překvapilo velmi po zrušení o přeložení ročníku 2011, kdy jsem se opravdu cítil velmi špatně, protože jsem tomu dával hodně naději a energii, byl jen ohlas profesionální skupiny nebo sféry, která vyjádřila bezpodmínečnou podporu do
jednou jsem přednášející říkal, počkej, ty jsi měl další ročník automatický, což mě velmi potěšilo, taky nemotivilo právě tu 2012 znovu organizovat. Jaký byl rozdíl? Už to nebude multitrack sekce, ale bylo to tematické dny. Každá sekce bude mít svůj vlastní den, či nebudete muset se rozhodovat, tady budete raději na tu jednu nebo na druhou sekci. Bude se jenom přednášet na celý na přednášek celkem. Opravdu ta nejlepší špička ze světového mobilního průmyslu přijede do České republiky. Pro komunitu tady zachováváme Mobile Hackathon, což je naše prvenství, se nám podařilo. Poprvé na světě jsme dokázali spojit 4 tvůrce komerčních firm Google, Microsoft, Nokia a Apple nepřímo, protože Apple se těm akcí neúčastní ani v Americe, což taky je v Evropě. Kdy pro komunitu, jak jste zjistili včera, by bylo dnes vytvořit nějaké aplikace na dané téma, tohle se to jedinou obeřené pro všechny 4 platformy. Probíhne zaktuálujeme B2B brokerage, kde si můžu vyhnat právě tu spolupráci mezi nápady a financemi a samozřejmě tam bude mapo spoustu networkingových akcí. No a já mám čest a velkou radost mám poprvé při premiéře ukázat videopozvánku na konferenci Mobile 2012. To je první, co ji uvidí veřejně. My ji budeme oficiálně oznamovat na různých kanálech teprve až v prosinci, takže užijte si to. Já jenom teď jenom time. Mám tlačítko play, ne? Já bez zadní chybě, dobře díky. Děkuji.